hledal v Nízkých Tatrách měsíční šachtu a našel přitom velmi podezřelé místo, na které by bylo ještě dobré se vrátit. Pokoušel se najít vysvětlení pro tragický konec Ďatlovovy expedice a shromáždil největší množství informací pro české publikum. Nyní objevil zajímavou stopu pokladu jedné z nejstarších civilizací světa, která vede k nám do Čech. Dámy a pánové, vítejte na dalším večeru s badateli. A můj dnešní host je skutečně badatel s velkým B. Já jsem jeho práci poznal nejprve na knize Kdo zavraždil účastníky Ďatlovovy expedice. A jeho druhé téma je pro mě takové, řekněme, dost srdcové, protože kvůli hledání měsíční šachty jsem propláchnul jednu z ze zde přítomných kamer tatranskou bouřkou, tatranským deštěm a přežili jsme tu výpravu, nenašli jsme, ale teď má Martin Lavaj své třetí téma, černé zrcadlo, mýtus černého zrcadla a jeho česká stopa. A já bych ho dneska chtěl vyspovídat právě na toto téma. Dámy a pánové, Martin Lavaj. Dobrý večer. Tam tě po srdce. Tak, Martine, když se řekne černé zrcadlo, já si vybavím císařova pekaře a pekařova císaře a šílené alchymisty, kteří vyrábí zlato ze švestek, což nebyl zase tak hloupý nápad, jak se na konci ukázalo. Má představa je správná? Taky. A dojdeme k tomu patlála, takové to rčení, to tam taky zazní. Všechno chce ale svůj čas. Začneme od úplného začátku a to je hodně daleko do minulosti. Ono obvykle ty věci začínají hodně dávno, vždycky jde jít dál a dál v té minulosti. Kam až si došel tedy? Tak mohli bychom se dostat, řekněme, až 600 tisíc let do minulosti, kdy se krajem potuloval tvor, kterého vidíte uprostřed, napůl opice, napůl člověk, Homo erectus heidelbergensis. A možná poprvé poklekl, aby se napil vody z řeky a uviděl sebe sama. Pohlédl jako první tvor do zrcadla a pochopil, že tam něco je proti němu, nějaký odraz, nějaké zrcadlení. No a potom v dalších časech, v dalších tisíciletích, a to už se dostáváme hodně blízko do přítomnosti, to zrcadlo, hlavně to magické, hrálo klíčovou roli ve spoustě civilizací. Když se podíváme třeba na starověký Egypt, tak tam byla velmi populární bohyně Hátor, bohyně lásky, tance a zpěvu, nebo také mléčné dráhy, která vlastnila zvláštní magické zrcadlo. Ono z jedné strany ukazovalo běžný svět, viděla normální lidi, a z druhé strany se mohla kouknout nebo naslouchat tomu, co se děje v jejich duších. Čili to je takové první připomenutí toho, že i v dávných civilizacích ta magická zrcadla měla svoji kouzelnou moc. To je taková perlička. Já jsem si vždycky myslel, že ona ho má na hlavě, protože ta staroegyptská zrcadla se vyráběla, byla podobná, ale prý to je červené slunce a rohy, protože ona údajně pocházela z mléčné dráhy, čili to připomíná vlastně spíš tuhle stopu. To je bohyně Hátor. Tady máme ještě na některých skulpturách, tady na vytesanou. No a to už se dostáváme dál. To je starověký filozof Lukianos, který žil ve 2. století našeho letopočtu, a ten o zázračném zrcadle napsal ve svých pravdivých příbězích. Píše o jakémsi městě, kde měli studnu mělkou, a když do té studny někdo vešel a pohledl nahoru, tak uviděl všechno v celém světě. Viděl, jako kdyby, dneska se tomu říká alef, jo? Takový bod, ve kterém bylo obsaženo všechno a mohl také všemu naslouchat. Ovšem potíže v tom, že Onan Lukianos byl vlastně takovým prvním autorem sci-fi a v těch pravdivých příbězích psal třeba i o stopách kamenných oblud, pravěkých, o letajících lidech a tak dále. Čili můžeme mu věřit a nemusíme i s tím zrcadlem. Dobře, já bych tady jenom
ti do toho vstupují ti do toho poprvé, řekneš magické zrcadlo, ale přirozený skeptik ve mně se ptá, a co jako magický, dobře, co to jako mělo umět? Mělo to nahlížet někam, kam normální člověk nedohlédl. Většinou někam dál, anebo také do jiných časů. I do jiných světů, k tomu se dostaneme v amerických kulturách za chviličku, kdy jako kdyby to byl takový průchod někam jinam. Takže křišťálová koule v placatém provedení plus nějaká teleportační zařízení. Nějaká. Svým způsobem tak... přesně, Jardo. Aha, ano, je dobře, to tak. Tak. Pokračujeme dál. Tohle už je Roger Bacon, čili minorita, který žil ve 14. století, expert na optiku, který také popisoval věci tak zvláštní, že se o něm začalo šuškat, že má doma taky takové podivné zrcadlo. Čili to je další člověk, o kterém se tvrdilo, že by ho mohl mít. Japonsko. Velice zajímavá oblast, vzhledem k tomu, že už před 2000 lety údajně japonská císařská rodina získala zrcadlo, které se jmenuje Yata no Kagami, a nejenom toto zrcadlo, ale také další dva magické předměty, které dodnes nikdo nespatřil. Existuje pouze náznak toho, jak by mohly vypadat. Jedná se o zrcadlo, jedná se o meč a nějaký blíže neurčený předmět. A tyto předměty jsou dokonce k vidění i dnes ovšem vždycky zabalené. Tady na tom snímku je předávají japonskému císaři. Vždy, když je korunován v Japonsku nový císař, tak tyto předměty, konkrétně zrcadlo z chrámu v Ise, jsou vyzdvihnuty, předány císaři a zase navráceny zpět. Je to takový japonský rituál. No a jak vypadá to zrcadlo, nikdo neví. Tohle je umělecká představa. Zrcadlo má být nahoře, ovšem ta jeho vnější strana, ta vnitřní, tu ještě nikdo neviděl. Ani ten meč, ani ten předmět, který vypadá možná jako rýč, možná jako vibrátor, kdo ví, vyberte si. Máš zajímavé příměry. No. Další civilizace, ta americká, tak tam se o zrcadlech mluví už více než 3000 let. 11 až 15 let před naším letopočtem už se objevily první zrcadla olmécká. Olmékové vyráběli, jednak brousili kameny různé, jednak pyritová zrcadla, která pokládali na břidlici, většinou byla kruhová. A byla to zrcadla, která nesloužila normální potřebě, čili koukání se, jak je která žena krásná a tak dále, ale byla určena k věštění. To byl jejich prvotní účel a ten vydržel v podstatě až do doby naší renesance. Aztékové, konkrétně Moctezuma II., tak ten údajně jedno takové zrcadlo vlastnil, k tomu se dostaneme. Ještě k těm americkým zrcadlům, vyráběla se z rozličných materiálů, sloužila k rozličným účelům. A zajímavé je, že Američané, Indiáni většinou věřili, ty středoameričtí, že z nich šlehají plameny. Oni byli vyloženě fascinováni tím, že ta zrcadla hoří a že z nich šlehají plameny. Jejich bohové, někteří jsou takto spodobněni. Tady máme třeba zobrazení zrcadla, z kterého právě ty plameny šlehají. Tady také takové symbolické, ono to na těch obrázcích není moc poznat, jsou takové spíš symboly, ale ty plameny a ten dým je tam, jsou tam vidět. No a tady už se dostáváme k americkým, konkrétně toltéckým a aztéckým bohům, kdy existuje třeba bůh dýmající zrcadlo, který je zpodobňován pouze s jednou nohou, vypadá jako had, jako ještěr, a na hlavě má zrcadlo, které je kuriozně rozťato takovým kýjem, takovou sekerou. Je často zpodobňován právě v této podobě. Tady ho máme ještě jednou, to už je méně pochopitelné. Čili to jsou vlastně ty americké kultury, které ta zrcadla také používaly, většinou k věštění. To byl jejich prvotní účel. Tady mě ale nedá se nezeptat. Takto dávné minulosti nebyly úplně zvykem kontakty mezi jednotlivými částmi našeho světa. Mnohé z těch civilizací, z těch kultur o sobě vzájemně nevěděly. Přesto tady máš doklady toho, že to černé zrcadlo nebo magické zrcadlo se vlastně vyskytovalo po celém světě, od Japonska po Ameriku přes Egypt. Máš na to nějaké vysvětlení, jak je možné, že se tahle věc v uvozovkách objevuje po celém světě, přestože kdyby to byla nějak, řekněme, na jednom místě vzniknuvší, tak bych čekal, že to bude lokálně u jedné kultury, ale tady je to vlastně po celém světě.
Ano, lidi pravděpodobně a stejně možná i nás dnes fascinuje, že jako kdyby vidíme v zrcadle sebe sama. Že je tam odraz toho světa, který je tak trochu stejný a tak trochu jinačí, než je ten náš reálný svět. To je, myslím, základ fascinace zrcadly jako takovými. Konkrétně to černé zrcadlo, tak to se začalo o něm hodně mluvit právě až v těch amerických kulturách, kdy oni ho brousili z obsidiánu, ze sopečného skla, a potom se dostalo dále do Evropy. V té aztecké říši, což byl vlastně velice krutý svět, kde byly boje na denním pořádku, tekla krev, zajacům byla vyrvávána srdce zaživa, jak vidíme na obrázcích, tak tam se v 16. století v době konkvisty dostal mnich, který si říkal, nebo kterému se říkalo františkánský mnich, Bernardino de Sahagún. A napsal historii, obecnou historii nového Španělska, nebo také se tomu říká Codex Florentino, knihu, která má 2200 stran, spoustu, řekněme, 2000 ilustrací. A tam právě i to zrcadlo, to černé zrcadlo, když se bavíme o tom černém zrcadle, je zobrazeno. A píše se tam nejenom o něm, píše se tam i o událostech, které se udály krátce před rokem 1519. A z takové mu říkali rok jedna třtina, kdy ti krvelační, ti otrlí středoameričané byli šokováni, byli vystrašení z toho, co se tam událo. Stalo se tam 7 nebo 8 zvláštních dějů, které právě tenhle ten mnich posléze sepsal, a některé ty obrázky mu prý pomáhali kreslit samotní indiáni. To je ještě jednou on. No a teď už se dostáváme k tomu kodexu, Codex Florentino, jeden z kodexů z těch španělských, které se dochovaly, které popisují to dění v tom 16. století, nebo v době minulé, před 16. století v té Americe. Co se tam teda mělo dít podle toho kodexu? Měl se objevit takový sloup, jako kdyby kukuřiční snop, který byl vidět na východě přes celé nebe. To východní nebe bylo zasvěcené v aztecké říši válečníkům a z toho sloupu sašely jiskry. Si to člověk představí takový trojúhelník zářící přes celé nebe, no, byli bychom z toho asi vyděšení i my, a Aztékové z toho byli úplně mimo. Dalším znamením, že se děje něco jinačího, než by mělo, že najednou splál jeden z aztéckých chrámů v hlavním aztéckém městě Tenochtitlánu, a to bez toho, aby ten oheň nějakým rozumným způsobem tam vypukl. Údajně tam udeřil blesk, který nebyl doprovázen hromem, a začalo to hořet. A když ty plameny začaly hasit, tak to nešlo vodou, že byly studené plameny. Píše se alespoň v tom kodexu Florentino. Na nebi se objevily celkem 3 komety, a to i během dne byly velice jasně vidět, šlehaly z nich také plameny, a bez bouře a bez nějakého zemětřesení se vzdula voda v jezeře Texcoco. To je vlastně jezero, uprostřed kterého bylo to hlavní aztecké město Tenochtitlán. Pobořilo to mnoho domů, zatopilo to polovinu města. Další zvláštní věc byla ta, že se po větří nesl hlas ženy, která tvrdila a křičela: mé děťátka, jsme ztraceny, děťátka, co počít, děťátka, musíme v propast. Přesně takhle to zaznamenal ten Bernardino de Sahagún. Další znamení. Byly vidět stvůry, které měly 2 hlavy, pohybovaly se různě po té oblasti, a kdykoliv je chtěli chytit, tak zmizely, byly nepolapitelné. Několikrát se to stalo. Tady vidíme ještě s Moctezumou druhým přímo tu stvůru dvouhlavou. A vůbec nejzvláštnější, nejpodivnější věc se stala ta, že na jezeře podle jednoho pramene, v horách podle druhého pramene, chytili lovci ptáka, který měl místo hlavy zrcadlo. Měl to být hnědý, jakoby jeřáb. Chytili ho, přitáhli ho do paláce a ukázali právě Moctezumovi, kterého tam vidíme, jako drží za zobák. Moctezuma se podíval do toho kruhového černého zrcadla na hlavě toho ptáka a uviděl hvězdy. Prý souhvězdí Plejád. No, když tam pohledl podruhé, tak spatřil cizí bojovníky, takové zvláštně oděné, kteří nasedali na jeleny bez paroží. To byl druhý pohled. No, a když si povolal věžce a kněží, aby mu to vysvětlili, tak mezi tím ten pták ulétl. To je historka, která ty Aztéky úplně jako odrovnala. Oni si mysleli, že se blíží konec světa, že se jim zjevili bohové.
Tady máme toho Moctezumu. Jinak v těch kodexech, které se dostaly, nebo které psali ty španělští misionáři většinou, se objevuje to zrcadlo hned několikrát. Tady je dokonce hned několik černých. A teď můžeme spekulovat, jestli to je nějaká napodobenina toho ptáka, který měl toho zrcadla, který měl ten pták na své hlavě, nebo to jsou nějaká ta zrcadla, které oni už měli nějakých hezkých pár stovek let a používali je k věštění. Každopádně ta zrcadla tam byla, existovala a dostala se potom v roce 1519 po dobytí Aztécké říše i do Evropy. Tady máme další vyobrazení z kodexu. No a teď, jak říkám, Aztékové si mysleli, že se blíží, že jsou tady bohové, buď vnímající zrcadlo, to je ten bůh s tou jednou nohou, anebo Quetzalcoatl, neboli opeřený had, další aztécké božstvo. Vysoce postavené, tady je Quetzalcoatl, jak poliká nějakého pozemštěna. Ještě jednou, no, bohové nepřišli, přišli běloši z Evropy a začal masakr, noče triste a tak dále, čili dobili hlavní město a začalo rabování a odsun těch materiálních statků toho zlata, těch zlatých předmětů i těch vzácných kulturních předmětů ze Střední Ameriky do Evropy. A to se dostáváme už k dalšímu člověku, který se jmenuje Hernando Cortés. Než se dostaneme k Hernando Cortésovi, před chvilkou si tady líčil úplnou apokalypsu, zničení, plameny. Obvykle tyhle ty pověsti se zakládají, jsou teda samozřejmě, je to všechno zveličeno, ale když se člověk zabádá, obvykle tam najde nějaké zrnko, kolem kterého, zrnko pravdy, kolem kterého se to nějak navršilo. Položil jsi otázku, co se tehdy těm Aztékům teda mohlo ve skutečnosti stát? Vidíš, to mi to napadlo teď, že by bylo určitě dobré se podívat, co se toho roku 1519 dělo na obloze. Protože, jak dobře víte, tak spousta badatelů už si vzala na paškál přelom vůbec našeho věku, čili rok 0. Jestli se objevila betlémská hvězda nebo neobjevila. Možná by bylo zajímavé zjistit, jestli nějaká ta kometa byla právě v tom roce vidět a jestli to byla jedna z těch věcí, které skutečně byly reálné, měly reálný základ. A jestli to byl pták, který vypadal divně, měl místo hlavy zrcadlo, je to docela nepředstavitelné, jako že by něco takového mohlo létat nebo se tam dostalo. Nevím, je to taková záhada, záhadička. Tak vidíš, kde můžeš zase ještě, kam můžeš napřít svou pozornost, protože tohle by mě třeba zajímalo. No, rozhodně jít po stopách je to nejzajímavější na té badatelské činnosti a na konci tohoto příběhu se dostaneme skutečně i k místům, která jsou vlastně tou badatelskou činností jako kdyby vytipována, ale to má všechno svůj čas. Teď jsme u Hernanda Cortéze, teď jsme u Francise Drakea, tak ne Hernanda Cortéze, ale Francise Drakea, což byl anglický korzár ve službách anglické koruny Alžběty I., který legálně loupil, vykrádal španělské osady a španělské lodě. A je možné, že se mu podařilo právě i nějaké ty předměty zabavit Španělům a dostal se jeden z nich i do Londýna k Alžbětě I. Jinak ještě se vrátím k těm černým zrcadlům. Údajně se jich dostalo ze střední Ameriky do Evropy hned několik. Neví se kolik, nebude jich moc, ale některá existují. Tohleto, co vidíte na obrázku, to je vystaveno v Muzeu Ameriky ve španělském Madridu. Má takový typický tvar. I Aztékové je měli údajně uschována ta zrcadla v takových dřevěných rámech, i když častěji je nosili buď na hrudi, nebo na zádech, někteří i na opasku a dokonce někteří i na hlavě, jak to možná viděli u toho ptáka. Několik verzí, jak se ta zrcadla nosila. Na zádech to prý bylo údajně i kvůli tomu, že když bojovali, tak to bylo jako kdyby jako štít, to fungovalo. Tohle je zrcadlo, které je možné vidět ve španělském Madridu. Tady máme další zrcadlo, které bylo přednedávné vidět při výstavě v Pekingu, v Číně, ale jak se to dostalo, odborníci neví. Jo, ta historie těch zrcadel je obestřena tak trošku rouškou tajemství. A to i u tohohle vůbec nejznámějšího černého zrcadla, které se nachází v Britském muzeu v Londýně a které patřilo člověku, který je vlastně takovým hlavním hrdinou našeho příběhu. John, nebo také Johannes Dee, badatel, dvorní kartograf, důvěrník královny Alžběty I., který se k tomu černému zrcadlu nějakým způsobem dostal.
a začal s ním provádět přímo takové harakiri. Koukal do něho, zkoumal ho, viděl tam různé věci, k tomu ale posléze. To zrcadlo v tom Londýně, já tady mám někde poznačené přesně ty údaje, jak je široké, jak je hmotné, kolik má centimetrů v průměru. Čili má dokonce své registrační číslo, myslím, že 1961/1001, někde to tady je. To myslím, nejsou zase tak podstatné informace. Podstatné je, že existuje, že je takové trošičku lehonce poškrábené a je vyrobené z obsidiánu. A jak zjistila vědecká komise v roce 2019, mezinárodní tým složený z odborníků ze tří států, tak ten obsidián z toho londýnského zrcadla pochází skutečně z Mexika. A to z oblasti Pachua, 85 km severovýchodně od Mexico City. Čili skutečně ten John Dee vlastnil věštecké zrcadlo starých Aztéků. Bylo v takovémhle kožené pouzdře, tak to vypadá, když si ho vyfotíte přímo za tou vitrínou. No a teď konečně ten člověk, o kterém byla řeč už několikrát, čili Francis Drake, který loupil a část zboží odevzdával anglické koruně, jinak bohatl. No a traduje se o něm, když to v písemných záznamech není nikdy uvedeno, že on právě také měl na čas podle tajné dohody s Alžbětou I. a Johnem Dee vypůjčeno toto zrcadlo a cestoval s ním se svojí zlatou laní, svou slavnou loní plachetnicí kolem světa, kolem Jižní Ameriky na sever, kde vylupoval španělské osady, přepadal španělské galeony a vždycky věděl, kterou má přepadnout a které se naopak vyhnout. Tam, kde byli vojáci a děla, tak ty nechával pěkně daleko od sebe a ty, které byly bachraté a nadíté zboží, tak ty přepadal prý díky tomu, že měl právě to zrcadlo sebou. Takže jako takový špionážní nástroj, dá se říct. Takový James Bond postaru, no. Všechno již bylo vymyšleno dávno. Asi tak. Jak to jsem koukal, že tady v Praze je aktuálně výstava artefaktů z Jamesa Bonda, automobilů, letadel a tak dále, ten tak na okraj. Člověk taky v Praze není pořád, takže to je hezký tady. Pokračujeme dál. Tady ho máme, chlapíka, admirála Korzára, který se dostal do Evropy. Tady je o tom vylupování je španělský galeon, příběh z nějakého dobrodružného filmu. Tady je popsaná jeho druhá cesta kolem světa dokonce, kolem Jižní Ameriky, potom na sever podél Jižní Ameriky a zpět. No a na konci toho příběhu on měl to černé zrcadlo vypůjčené vrátit zpátky Johnu Dee. Jestli se tak stalo, možná je to jenom pohádka, každopádně to černé zrcadlo Johna Dee skutečně existovalo. Chlapík, který je mimořádně zajímavý, on to byl ve své době velmi ctěný, velmi chválený učenec, který byl v mnoha oborech expertem astronomie, matematika, optické vědy a tak dále, ale i hermetismus, alchymie, astrologie a tak dále. V tehdejší době byla to špička. Ve svém domě měl až 4000 knih, měl velikánskou knihovnu, sám 3 knihy dokonce napsal a i několik map vytvořil. Možná právě ve spolupráci s tím Korzárem. Tady máme o něm povídání, čili... Nedostáváme se pomalu na naší půdu, když si řekl jméno John Dee. Samozřejmě mě tam okamžitě naskočí Edward Kelly a jejich podivuhodné cesty po císařství Rudolfově. Už to bude. No ještě tady máme vyobrazeného Johna Dee s královnou Alžbětou I. provádí nějaký pokus s ohněm. Jinak John Dee napsal deníky, které se sice nedochovaly v úplné podobě. U nás je přeložila do češtiny Petra Chourová, vydala je nakladatelství Libry v roce 2010. A to je, ty deníky, to je vlastně velmi cenný zdroj těch informací, které o Johnu Dee máme i o té jeho české misi. Tady máme ještě jednou. Chlapík, který provozoval různé, který se věnoval různým vědám a vypracoval třeba horoskopy pro anglické královny, byl krátce za to uvězněn, nicméně Alžběta prvního osvobodila a těšil se její přízni. To už je Edward Kelly. Tedy je o 28 let mladší než on, čili docela velký věkový rozdíl, nicméně velmi si rozuměli, našli společnou řeč a společně bádali nad knihou svatého Dunstana. Její vášní byla enochiánština, jazyk andělů, luštili andělské klíče, snažili se promluvat s anděly prý i s pomocí toho zrcadla. Jinak Kelly má takovou zvláštní minulost, on byl opisovačem závětí původně, provozoval kuriozní nekromanci, což je taková věc, kdy
když se některým pozůstalým nalíbila závěť, tak on s nimi šel na hřbitov, vykopali nebožtíka, vyvolali ho ducha, ten duch prohlásil, že to tehdy, co řekl, nebyla pravda, že teď je to pravda, že pozměnili závěť a bylo to. Čili bylo takové napůl legální už v tehdejší době, nicméně mu to fungovalo, ale traduje se... To je zajímavé, že se něco takového nedochovalo do dneška. Možná, no, máme zase jinačí věci. Poptávka si myslím, že jako by byla i v dnešní době. No, některými věcmi z přítomnosti tak jde rozum stát. No, podle jedné, tak je to pověst, není to doložené, mu utěli právě tu nekromanci obě uši Edvardu Kalimu, ale je to nedoloženo, on nosil hodně dlouhé vlasy. Není to jisté, jestli měl uťaty nebo neměl do dneška. Tady vykopávají společně nějakého chudáka nebožtíka, tady spolu vyvolávají ducha, už právě s Johnem Dee, a snaží se ho ptát na různé věci. Toto jsou dva nejznámější obrázky. Tak. No a tito dva muži schánili samozřejmě mecenáše. Potřebovali peníze, to bylo stejné v minulosti i v současnosti. A protože v Anglii zase nebylo tolik, tak se vydali na cesty. Vydali se na cesty nejprve do Polska. Tady ještě ta enochianština. Popravdě, já se v tom moc nevyznám, možná tady v sále sedí odborníci, kteří ví co a jak. Můžeme se jich potom zeptat, jak se na to dívají oni, jestli je to pravda, jestli skutečně s anděli lze rozmlouvat. Mimochodem vím, že tady v Praze je skupina, která tak činí, občas se střetává na Vyšehradě, ale jestli to jejich činění má reálný základ, jestli je to pravda, jestli skutečně s anděli rozmlouvají, to je druhá věc. Pojďme k těm dvěma. Cestovali po Evropě, dostali se nejprve do Polska, a to k Olbrachtu nebo Albertu Laskimu, známému polskému mocnáři, který byl také vášnivým alchymistou, ten nasliboval hory doly, že jim bude platit a tak dále. Moc se to nevyplnilo, bohužel, tak mu dali vale a cestovali na ještě atraktivnější místo. A teď si dovolím odbočku, podle Miloše Jesenského, slovenského badatele, to vzali přes Slovensko, kde zanechali také nějaké stopy a dostali se až do Prahy. Do Prahy, a teď jsme konečně v té době, jak jsme o ní mluvili, čili rudolfínská doba, slavené 16. století, dostáváme se doby, kterou známe asi všichni z filmu Martina Friče z roku 1951, Císařův pekař, pekařův císař. Čili takové ty slavné alchymistické laboratoře, kde bádají stovky badatelů, vyrábí se tam slivovice, pečou se tam, nebo vaří se tam párky a tak dále, a hlavně se hledá elixír mládí, kámen modlíců a tyhle ty věci. To je taková romantická představa, kterou máme my Češi většinou a Moravané a Slezané, když teda takovým odbočím, kterou máme o téhleté době. Realita byla poněkud jinačí, taková komornější, ty alchymisté moc na veřejnost nelezli a moc se nezdružovali, každý většinou bádal na vlastní pěst sám. U nás tedy existovalo v Praze několik alchymistických laboratoří, jednak prokazatelně jedna z nich byla na Pražském hradě ve věži Mihulka, potom v Novém světě, v Haršlavské ulici, tam je dodnes Muzeum alchymie, tam vlastně také byla velká laboratoř, kde se střetávaly i tajné chodby vedoucí pod Prahou. Čili to jsou reálná místa, kde ty varatelé v tom 16. století bádali a hledali včetně těch anglických hostů klíček poznání. Angličtí hosté John Dee a Edward Kelly byli vřele přivítáni v Praze. Tady máme různé obrázky alchymistů ze všech možných zdrojů. Takhle vypadaly alchymistické laboratoře, překvapivé, šokující objevy. A tady už máme člověka, který Johna Dee a Edwarda Kellyho v Praze v roce 1586 přijal. Oni přijeli nejprve sami, manželky s rodinami za nimi přijeli posléze. Dostali se do Prahy, on je ubytoval ve svém domě. Byli to pro něj prestižní hosté, bydlel tedy na Betlenském náměstí na takzvaném zeleném pahorku, měl tam luxusní dům a v tom domě měl také alchymistickou laboratoř, kde byly hieroglyfy v staroegyptské postěnách, a tam také údajně poprvé nahlédli s tím hájkem do toho černého zrcadla. Sjednal jim také audienci u císaře Rudolfa II. On byl velice dobře zapsán. Císaře byl to jeho osobní lékař,
takový rodilý diplomat, také třídil hosty, kteří se k císaři mohli či nemohli dostat. Praha byla, tehdy, co si budeme povídat, a to je stejné jako ve filmu, lákadlem pro všechny hoštaplery, různé firuty, kteří se snažili zbohatnout, čili on je třídil, aby se k císaři dostali skutečně odborníci na úrovni. A tihle dva měli tu nejlepší pověst. Tady mi nedá se nezeptat, tvůj pohled na Edwarda Kellyho a Johna Dee. Učenci, podvodníci, nebo něco mezi? Nebo jeden spíš učenec, John Dee, Edward Kelly, spíš ten, co to dokázal prodat? Přesně tak, jak říkáš, Edward Kelly byl takový seriózní vědec na svoji dobu a moc se nesnažil protláčet dopředu, nicméně byl tak na výši, že ho to okolí bralo, alespoň nějaký čas. A naopak Kelly byl ten showman, ten takový velký výrobce těch drahých kovů, kterého každý měl rád, ale on se v podstatě tak jako kdyby drželo za šosy. Takže seriózní Dee a Kelly takový, řekněme, medvědář, který tak jako prodával to, co John Dee uměl. Tak trošku, i když paradoxně v tom filmu císařů pekař a pekařův císař John Dee vidět není, naopak Kelly je tam jako ta hlavní alchymistická postava, ten host z Anglie. Hájek je přijal, domluvil audienci, ku podivu právě jenom Johna Dee pozval Rudolf II. Na hrad. Tam ho přijal Octavianu Spinola, vrchní komoří, a došlo k rozhovoru. Ten rozhovor je velice podrobně zaznamenán právě v těch Deeových denicích, včetně toho, kudy tam šli, co měl ten Rudolf II. Na stole, že tam měl tu knihu Johna Dee o těch plnou hieroglyfů a tak dále, že se spolu chvilku bavili jako přátelé. Rozmluva Rudolfa II. A Johna Dee, kdy nejprve přátelsky pokecali, jak se říká po dnešku, a potom najednou ten John Dee říká, že on je vyslancem andělů, že s nimi promlouvá a že naopak Rudolf II. Vládne špatně, že to nedělá dobře, pomluvil ho John Dee, no a naopak, to není moc bezpečný říkat císaři, že dělá špatnou práci. No právě to taky tak dopadlo po té rozmluvě, kdy on John Dee o sobě prohlásil, že on je tím, který má vést ty lidi, že zanikne vlastně jako kdyby zřízení jako takové a on bude tím, který ukáže lidem cestu, tak Rudolf II. Jenom nevěřícně zíral a nechápal, co mu ten člověk říká, i když to byl vzácný host, vypoklokoval ho z hradu, ale zavrhl ho, alespoň na nějaký čas. A už se s ním moc nebavil, naopak Kelly stoupal po společenském žebříčku a těšil se vládcovi přízní. Nicméně po nějakém čase i ten John Dee se opět dostal do jeho hledáčku a zkrátka dobře Rudolfa II. Tyhle věci zajímaly. A obou mužů si vážil, ale o andělech a o nějaké enochianské magii už nechtěl ani slyšet. Dva učenci v Praze světového formátu, hodně se o nich mluvilo, a to i ve zlém, protože samozřejmě ostatní to nesli nelibě, že císař protěžuje právě tyhle dva. Začalo se o nich šuškat, že jsou to protestantští cizí špiclové a agenti Alžběty I. Dokonce se tyhle zkazky donesly až do Vatikánu, kde papež tím byl tak pobouřen, že poslal prostřednictvím papežského nuncia císařovi Rudolfu II. Dopis, ve kterém ostře protestovala právě proti přítomnosti těchto dvou mužů v Českém království a žádal, aby byli vypovězeni ze země. No a Rudolf II., který sice měl svou tvrdou hlavu, ale nechtěl si to rozházet na více frontách, nakonec svolil a oba muže z toho království vykázal pryč. Dostali 6 dnů na vyklizení pozic a museli se odstěhovat. Oni cestovali do Saska na sever, ale pak vlastně tam nezůstali dlouho. A po 4 měsících se vrátili zpátky do Čech, a to konkrétně do jižních Čech, kde vládl další vládce, a to Vilém z Rožmberka. Další muž, kterého zajímala alchymie, kterého zajímaly moderní vědy, a který byl v té době jedním z nejbohatších evropských šlechticů. Ten oba muže už i s jejich rodinami srdečně přijal, na zámku jim věnoval celé jedno křídlo, 16 pokojů, 2 patra, luxusně vybavenou alchymistickou laboratoř a královské platil. Nedostávali sice pravidelný plat, ale odměny za různé představení ty dostávali přímo královské. Oni tam se pokoušeli jednak nahlížet do toho černého zrcadla, jednak vyvolávali znovu ty duchy, jednak promluvali s anděli, ale samozřejmě také dělali to, co po nich Vilém z Rožmberka chtěl nejvíce, a to proměňovali obyčejné kovy ve zlato. Je zdokumentováno, že proměnili cín ve stříbro,
proměnili rtuť ve spojitosti s nějakým malým kamínkem mudrců, který měl údajně John Dee u sebe, proměnili ve velké množství zlata. A mimochodem tímto zlatem uplatil John Dee také ruského posla, kterého poslal car. To jsem zapomenul připomenout, že Třeboň v té době společensky povyrostla, že se tam střídali návštěvy jak na běžícím pásu z celé Evropy, a také ruský car měl zájem na tom, aby John Dee mu dělal osobního poradce. Já zase se probudil skeptik ve mně, omlouvám se, je zdokumentováno, že vyrobili stříbro a že vyrobili zlato. Jak je zdokumentováno? No, je to popsáno v některých materiálech z toho v Třeboňském archivu, jednak v tom deníku, ale jak to dělali, to samozřejmě nikdo neví. Jo? Je to tam akorát popsáno, že byl malý kousíček kamene mudrců velikosti hrášku plus rtuť a že z toho vyrobili nějaké, tuším, že v tomto případě to bylo zlato. Oni vyrobili i to stříbro a tam je právě popsána taková kuriozní věc, že Kolotepec s ní vytvořil z toho stříbra kroužky, s kterými si potom panstvo v Třeboni hrálo na zahradě. Asi si házelo na nějaké kolíky nebo co, to se neví, ale i tohle je jako kdyby zdokumentováno, takže je to popsáno, že se to stalo, ale jestli se to skutečně stalo, to se neví. No. To by byla možná zajímavá výzkumná práce, jak to vlastně mohli jako zakulišit, že jo? Protože já bych tam teda úplně nějakou serióznost v tom jako úplně nehledal. No, popravdě já se taky divím, že je tak dlouho drželi jednak ten Rudolf II, jednak i ten Wilhelm z Rožmberka u sebe, kdy musel přijít požádat, vyrobte mi jen 3 kila zlata, a oni to nedokázali třeba, nebo vyrobili málo, jestli byli to také slibotechny, že slibovali, že bude to později. To je otázka. Jo? Nicméně ti vládci si je drželi u sebe, jo? Bylo to taková otázka prestiže, a nějaké to zlato prý vyrobili. Jo? Oba dva, i u Rudolfa II, i tady v těch Jižních Čechách. Tady by možná bylo zajímavé zjistit, jak vysoké odměny za ty svoje kousky získávali, protože já bych tam tušil, jako že bude chodit John Dee s maskou v přestrojení po domech a bude vykupovat zlato, který potom bude. A pokud ty odměny jako byly dostatečně vysoké na to množství toho zlata, které údajně tedy vyrobili, tak si myslím, že bychom z toho mohli mít jako hypotézu, jak jim celý ten biznis jako fungoval. Tady jsou zrovna popsány 3300 tovarů jednorázově, náhradní hodnotě 300 dukátů. To je zdokumentováno, to je někde popsáno v těch rožmberských, v těch kronikách. Čili existuje, tyhle ty záznamy existují, ale kde vzali to zlato, pokud ho někde vykouzili z ničeho, to se nedozvíme. Čili tato... Já už svou hypotézu mám, děkuju. Tady máme Třeboňský zámek, který je krásný, je pěkné ho navštívit, i okolní rybníky. Tady máme Wilhelma z Rožmberka a jeho erb. Vládali tam pánové nějakou dobu, nějaké 2 roky. Jinak nabídl Wilhelm z Rožmberka takovou kuriozitu, to nebylo příliš obvyklé, tým vlastních odborníků. Tam v té době od roku, řekněme, 1565 až 1592 fungovalo asi 50 lidí, 50 alchymistů v té době. I zvučná jména, třeba pan Krčín, jo, jinak tvůrce rybníkář, tvůrce rybníku, také alchymista amatér. A právě tito pánové byli nabídnuti jako tým, že jim budou vypomáhat. John Dee a Edward, kteří raději pracovali sami, díky to odmítli, ale tato možnost tam byla. A to se dostáváme už, tady mám vlastně ještě povídání o tom, jak tvořili ty drahé kovy a z čeho údajně. Je to povídání na dlouho, ty deníky jsou dlouhé. Jak říkám, doporučuji knížku Petry Chourové, která vyšla, která je k sehnání. I když jsme u těch knížek, tak letos, a je to, myslím, že otázka několika dnů, má být i ta kronika astécká od toho Bernardina de Sahagún. Výběr zní poprvé v České republice, poprvé v češtině, čili i další knížka o tomhle tématu. Dopadlo to podobně jako v Praze. John Dee tak trošku nechutí těm veřejným vystoupením, Edward Kelly naopak showman, který byl všeobecně milován a stoupal po společenském žebříčku, získal několik statků, vesnice. Zas tam byli pomluvači, kteří o něm tvrdili, že chová černé kohouty na černé mše, že je to darebák a tak dál. Ale to už bylo v Praze a Wilhelm se s tím nenechal tak nějak vyvést z konceptu. To už se opět oba muži začal zajímat i Rudolf II. A právě Edward Kelly za ním často dojížděl do Prahy a zpátky. No, tady máme znova Třeboň, alchymistickou laboratoř, jak asi vypadala v té době.
A dostáváme se k okamžiku, který je tak trochu kuriózní. Oba muži byli přáteli několik dlouhých let až do doby, kdy zvolili takzvané výměně manželek. Je to takové jako v dnešní době, pořád, ovšem se vším všudy. Oni si to představovali i s tím sexem a tak dále. Jsem tady dokonce listinu, kterou podepsali oba pánové, posléze i obě ženy, které zpočátku nesouhlasili, nakonec volili. A došlo k skupinovému sexu, ze kterého se šušká, že bylo jedno nemanželské dítě, když si ty manželky jako kdyby vyměnili. Jenomže semínko nedůvěry bylo zase to a už to jejich přátelství nebylo tak pevné jako doposud. Pozor, ty jsi tady zmínil, že Edward Kelly byl o 28 let mladší než John Dee. Máme přehled o tom, jaké ročníky byly ty jejich manželky? Já myslím, že jedna byla 32 let, druhá 28 let. Jane se jmenovala ta Edwarda Dee manželka, čili byli o hodně mladší než oba pánové. Jo? Jenom mě zajímalo, jako kdo na tom v úvozovkách mohl. Myslím, že v těch nechci říct ztratit, že jo, ale jak ta motivace mohla vypadat? Bylo to divoké a na svou dobu odvážné, protože kdyby se tohle někdo dozvěděl, tak to byly strašlivé tresty. Jo. Ututlalo se to, dozvěděli se to lidé právě až z těch deníků, až po smrti obou pánů. Rozešli se a John Dee se vrátil do Anglie. Poslední věc, kterou udělal, bylo, že předal některé předměty, které tam je v Jižních Čechách, Vilémovi z Rošenberka, a to prostřednictvím svého stále ještě přítele Edwarda Kellyho. Předal mu i černé zrcadlo, je to zdokumentováno, to předání, je to v listinách uvedeno, ale od té doby se o černém zrcadle oficiálně nikde nepíše. A teď jsou tady jenom spekulace. Spekulace, jestli to zrcadlo zůstalo někde v Třeboni, jestli ho vlastnil Vilém z Rošenberka, nebo jestli ho Edward Kelly nabídl Rudolfu II., což byla taková vyšší instance, tam by to mělo taky logiku, a nebo jestli ho získal některý z těch 50 jeho českých badatelů, protože jenom zasvěcení věděli, k tomu se dostaneme, jak s tím zrcadlem zacházet. A zacházelo se s ním docela složitě. Těch badatelů tam bylo přibližně 50, tady máme jiný seznam. Sepsali Petr Wagner. Pište si ta jména. Je jich hodně, jsou tam známá jména, méně známá. A jedním z nich je i jeden z českokrumlovských alchymistů, který vlastně dokonce hned několik alchymistických laboratoří v Českém Krumlově. A Český Krumlov je zajímavý tím, že, a teď pozor, už se dostáváme 150 let dopředu, čili ne, nejsme v době renesance, ale v době rokoka, kdy v Českém Krumlově jistý malíř Josef Lederer namaloval černé zrcadlo na zeď česko-krumlovského zámku, konkrétně v Maškarním sále. To je věc, kterou najdete ve spoustě materiálu na internetu, že tam je to zrcadlo namalováno. Jsem si říkal, hurá, tak tam půjdu, podívám se, jak zrcadlo konečně vypadalo, ale ouha. Když jsem kontaktoval pana Kastelána Slavka z Českokrumlovského zámku, tak jenom pokrčil rameny. No a tady máme onen Český Krumlov, krásné to město, kterým se pyšníme, a vydáváme se společně na vrch až do, na zámek, do nejvyššího poschodí, kde je tenhle ten sál. Promiň, hovořil jsi o tom černém zrcadle, které je v Londýnském muzeu, a teď tady hovoříš o černém zrcadle, které bylo předáno na jihu Čech. Takže oni měli dvě černá zrcadla. Ano, přesně, tohle je dobrý, to je ten nejlepší dotaz, jaký jsi mohl dnést. Děkuji, snažím se. Ano, vypadá to, že těch černých zrcadel je roztroušeno po světě několik. Jak jsme viděli, jedno je v Madridu, jedno bylo k vidění v Číně, jedno je teda v Londýně. Čili možná je ještě jedna věc, že ten John Dee si ho vzal sebou nějakým způsobem. Neuměl dvě třeba, to se neví, jo, tohleto. Ona ta zrcadla byla cenným artiklem, třeba ten Cortés je přivážel do Evropy a rozdával je po aristokratech jako velmi cenný dárek. To byl artefakt v té Aztécké říši nejvyšší ceny, čili on to předával jako obrovský vzácný dar těm šlechticům evropským. A možná, no, skutečně existovalo těch zrcadel několikero. Možná se to naše vrátilo zpátky do Londýna, možná zůstalo v těch jižních Čechách. Existují náznaky, že by tam mohlo zůstat, a k tomu se dostaneme za chviličku. Vyobrazeno by mohlo být v tomhletom maškarním sále, kterému se říká také zrcadlový.
Tady máme toho malíře, který spodobnil sám sebe a jeho životopis je celkem nezajímavý. Už tam byl u Schwarzenbergu, čili se změnilo i to osazenstvo na tom zámku. Je to 150 let po těch událostech v Třeboni. Tak to vypadá ten sál, když se tam konají slavnosti. Také letos v červnu, malá komorní hudba tam bude, tančí se tam. Zajímavé dívat se během toho tanečního reje i po stěnách, k tomu se dostaneme za chviličku. Jinak je to pěkné představení, krásné slunce, jak vidíme. A tady už vidíme podrobnosti, jak vypadají ty postavy na stěnách. Jsou velice plasticky vyobrazeny, některé jako kdyby mají nohu třeba přes zábradlí nebo se stupují až dolů k divákům. A ty postavy jsou bizarní, vyloženě. Ten Josef Lederer je zobrazil jednak podle italských, populárních italských komedií, čili vidíme nějakého záhadného cizince, třeba tady oděného v černém, muže s obrovskou hlavou, potom chlapíka s dlouhým nosem, trpaslíky, ženy, muže a tak dále. No a podle Castellana, pana Slavka, je tam vyobrazeno i to zrcadlo. On teda říká, že neví přesně, kde by to mohlo být, ale pravděpodobně tady na tom obraze, kde je mistr a jeho žák, kteří touží po poznání. A ten žák, všimněte si, má na opasku zavěšený jakýsi tácek na ovoce, alespoň tak to tak vypadá, ale prý je to podle Castellana ono zmíněné černé zrcadlo. Já jsem teda skeptik, mi to skutečně připomíná spíš nějaký tácek třeba na párek nebo na něco takového, ale mohlo by to být to černé zrcadlo. Myslíš, jako, ale že v té době byly třeba jako vznikla takováhle potřeba, jako že se nositel toho tácku setkával s tolika párky v průběhu dne, aby se mu vyplatilo nosit si při sobě neustále tácek? Bylo by to hezké, no, co s tou hosticí ještě taky, že jo, když to kydneš na to, tak dál. To už se stává trošku na cestí, ale příběh je to hezký a možná toto zrcadlo je, kdo ví. Existují i další místa, kde by mohlo být vyobrazeno. Tohle je zajímavý objekt, kdy v tom sále jsou jednak skutečná zrcadla, která odráží skutečné dění, a jednak fiktivní zrcadla. A tady máme fiktivní postavu namalovanou, která se prohlíží v reálném zrcadle a vidí se. Čili fikce vidí fikci. Jo, je to takový zvláštní, kuriozní věc. Ten chlapík vidí sám sebe, když tam ve skutečnosti není. Ale podle mě, pokud to černé zrcadlo v tom sále namalováno je, je namalováno zde. Všimněte si té postavy tam u toho sloupu. Tady máme za tím vojákem. Černý ovál. Podle Castellana pana Slavka je to postava, které se říká inkognito, zase podle těch italských komedií. Vidíme, že má dokonce nějaké nadočnicové oblouky, ale tam trošku připomíná to slavné černé astécké zrcadlo. To je jedna z možností. Tolik tedy Český Krumlov, víceméně taková spíš odbočka, moc nám toho nedala. A co teď? Stopa se ztratila, už se ztratila v podstatě v Třeboni, tady to byl jen takový náznak. Existují pověsti o černých zrcadlech, kterým se říkalo také zemní, a to v Německu. V Německu a v Rakousku. Tam se jim říkalo různými názvy. Nejznámější pověst pochází z Zeltwegu, což je místo, kde sportovní nadšenci ví, že se jezdí závody Formule 1. A na kopečku naproti té drati, myslím, že Knittelfeld, tak nějak se to jmenovalo, to, ta vesnice, tak tam prý podle té rakouské pověsti existoval sedlák, k němuž přijel cizinec a zaplatil mu, že se může procházet a hrabat se v jeho zelném poli. A hrabal se několik dnů, odvážel také si několik pytlů do rodné Itálie z toho pole, údajně v nich těch pytlech ale zelí nebylo, a to dělal nějakou dobu, než ho napadl toho sedláka pes, zlý pes, zle ho pochrumal toho cizince, a cizinec, samozřejmě nespokojený, řekl tomu majiteli toho pole, a to psa zastřelí, že jinak odjede. Majitel se rozhodl, že psa nezastřelí, cizinec odjel, příběh by mohl skončit, nicméně neskončil. Ten sedlák se za nějakou dobu dostal až do Itálie, do Benátek, vykonal tam pouť a což je nechtěl, potkal tam toho cizince. V nádherném paláci cizinec ho pozval k sobě domů, ukázal mu zrcadlo a říká, díky tomu zrcadlu jsem bohatý, podívej se, to díky tvému zrcadlu, díky tomu, co jsem viděl u tebe na poli, tak jsem nyní bohatý člověk. A podívejme se, a skrz to zrcadlo se podívali a viděli to hospodářství, to zelené pole, i toho zlého psa v tom zrcadle. Ten cizinec údajně v těch Benátkách vzal pušku, psa zastřelil skrz to zrcadlo, aniž by to zrcadlo rozbil.
Sedlák se poté vrátil zpátky do Rakouska, psát šel skutečně zastřeleného. Zkoušel poté hledat i na poli znovu, ale nenašel tam nic, žádné zrcadlo, žádné poklady. Příběh skončil. Tolik nejznámější ta rakouská pověst. Je to pověst. No, tak uvidíme. Takových pověstí známe spoustu i od nás, které nemají reálný základ, ale něco na tom je. Existují pověsti o německých zemních zrcadlech, kdy je měli používat převážně dva muži, nebo hlavně dva muži z Deggendorfu, kteří se vydali k vrchu, který se jmenuje Roklan, je na německé straně Šumavy, a tam pomocí skleněné desky a zaříkávání, oni údajně přitom četli mši, se dívali skrz horniny dolů, viděli tam zlato a stříbro, a na bavorské straně Šumavy začala Zlatá horečka. Ti další hledači nenašli vůbec nic a horečka utichla v 18. století. O černém zrcadle, zemním zrcadle se už v Německu od té doby už nemluvilo, ale mluvilo se, a to jsme u posledního bodu dnešní besedy, mluvilo se o něm v Jihočeském Vimperku, kde existuje dlouhá pověst. Zajímavé je, že Vimperk patřil svého času právě Vilémovi z Rošenberka, ten ho potom předal svému bratrovi Petru Bokovi, který tam 4 roky žil, pořádal různé bitky a tak dále. Čili nějakým způsobem možná existuje hypotéza, že by to černé zrcadlo těch Aztéků přes Johna D., přes Londýn, přes Prahu, přes Třeboň, přes Český Krumlov se možná do toho Vimperka mohlo dostat. Pověst. Existuje pověst, která se předává ústně, že to zrcadlo vlastnil jistý sklář, který původně bydlel v Horní Vltavici, přestěhoval se do Vimperka, předal ho svému synovi Matěji Kozovi, který do toho zrcadla nahlížel, stal se díky tomu radním, zrcadlo poté zavrhl kvůli nešťastné lásce a měl ho zakopat na vrchu, který se jmenuje Hájná hora u Vimperka. Na Hájné hoře ho zakopal, bohužel během této události ho zabil chlapík, kterému se říkal Ptáček. Ta pověst je dlouhá, já tady nebudu citovat celou, máme málo času, ale existuje legenda, že to černé zrcadlo, které, díky kterému on viděl na různá místa ve světě a do různých časů, existuje a že je zakopán na Černé hoře. Čili tady možná přes toho Petra Voka se dostalo černé zrcadlo až do toho jihočeského Vimperka. Bohužel neexistují žádné písemné záznamy ani od následovníků toho Petra Voka, dalších majitelů. Tohle byl přítel Petra Voka, který od něj odkoupil právě vimperské panství. Už neexistuje žádná písemná zmínka. Existuje tady ta pověst, že to zrcadlo existovalo, že to měla, že ho vlastnila ta sklářská rodina, že existovala tady v tom Vimperku, jak vidíme Vimperk na dobových ilustracích, a že právě ten Matěj Kozar, že do něj nahlížel. Existuje i zkrácená verze pověsti. Tak, ještě k té pověsti. No, tady jsme už u toho bratelského pátrání a hledání. Říkal jsem si, tak pokud existovalo zrcadlo a někdy bylo zakopáno na Hájné hoře, kde asi? To je prostor, který je, já nevím, 3x3 kilometry, hledat ho tam je obtížné. Došlo tam k mordu, čili možná by tam mohlo být nějaký kříž nebo kaplička. A skutečně na té Hájné hoře existují celkem 4 místa, kde jsou kříže a je tam také jedna kaplička. Tohle místo, kterému se říká Na Chválovně. Tady je kříž, dokonce je tam datum 1811, tady máme další místo u vesničky Skláře. Tady je ještě jeden kříž. A tady máme poslední, ten je přímo kapličky, také s datumem. Pokoušel jsem se samozřejmě zjistit, co se tam odehrálo, jaké události, ovšem bohužel. Ani Jan Ziny Vávra, badatel, který vlastně tu pověst dal dohromady, nevěděl ani Zdeněk Jungwirth, majitel webu Za krásnější Vimperk, který jinak ví, co se kdy šustne ve Vimperku, ovšem, nevěděl ani vimperský farář, nevěděl ani majitel těchto, ani Jiří Karo, který ty fotografie pořídil, který se zabývá historií, čili je to taková slepá ulička, tak trošku. Nicméně, ta pověst existuje ještě ve zkrácené verzi a možná v zajímavější verzi. Jo, tady ještě taková vrbočka, že pokud to zrcadlo bylo kovové, ono nemuselo být z obsidiánu, pokud bylo kovové a bylo to třeba to zrcadlo přímo toho ptáka z té Aztécké říše, tak by se dalo najít detektorem kovů, jo? Což je taková docela divoká hypotéza, je to možnost. Jo? Tehdy se používaly taky uranové zrcadla, takže možná s tím detektorem kovů to není zase tak špatná myšlenka.
Mohl by tam mít cín, mohl by tam mít, no, to se vlastně dělalo, na cínovou podložku se rtutlila, potom se na to udala skleněná deska. Je to možnost, jo, že by to bylo zachytitelné. Ale ještě tam s detektorem nikdo nepátrá takhle v okolí. Je to typ. Tady já jenom doufám, že tuhle přednášku nespatří Pepa Mužík, protože když by se dozvěděl, že na třech velmi konkrétních místech může být aztécký poklad, tak se trošku obávám, aby jsme nezaseli semínko něčeho neblahého, z čeho by ve Vimperku neměli radost. Ale třeba by to bylo hezké, kdyby to, to pokusil. Spopularizoval by Vimperk, který o něm se neprávě mluví, nebo neprávě nemluví, takhle třeba takový český Krumlov je obletován turisty z Japonska, z celého světa, to jeho české městečko, které by si zasloužilo také více návštěv turistů, tak tam by třeba přijíždělo jich víc. No, existuje ještě kratší verze té jeho české pověsti, a to ta, že to zrcadlo existovalo i po smrti toho Matěje Kozy, a že ho vlastně ještě na začátku 20. století jistí jihočeský vimperský sedlář, výrobce sedel. Zkoušel jsem zase bádat, hledal jsem v matrikách, hledal jsem v písemných záznamech, jestli nějaký sedláři tam na začátku 20. století byli, nebyli. Zkoušel jsem se taky dopátrat, jestli ten ptáček, jestli ten Matěj Koza byl skutečně písařem ve Vimperku. Existuje soupis písařů od roku 1636 do současnosti. Není mezi nimi, i když tam jsou nějaké mezery, není to úplný seznam, takže taky to nemusí být pravda. Existuje ještě další verze jeho české pověsti, podle které tam ten chlapík pískal na píšťalu, místo zrcadla, vylezali hadi a nosili mu zlato a stříbro. A to už se dostává úplně k šíleným věcem, že tam je nějaká souvislost s tím německým pištcem, který vyhnal děti do vezery, do řeky a do podzemí, že tam řádili astečtí bohové, možná reptiliáni, mimozemšťané a tak dále. To už neskoro na scestí, ale i tyhle možnosti se probírají. Ve Vimperku pátrali jsme po černém zrcadle, které tam možná na Hajného řadě, či není zakopáno. No to už se dostáváme k úplnému závěru. Jsou lidé, kteří věří dnes, že černé zrcadlo existuje, dokonce jak se dá vyrobit. Tady je přesný návod, co je potřeba do něj vložit, jak jich to zamíchat a tak dále. A existují i přesné návody, jak se zrcadlem, jak má fungovat, jak se s ním má nacházet. O tom mluví i právě ten John Dee v těch svých denících, že je potřeba propojit nebesa se zemí, vytvořit rotující proud a vstoupit do něj. A pokud člověk vstoupí do toho proudu energie, takže najednou je součástí toho nebeského proudění a vidí nejen na to místo, kde právě stojí, ale někam dál a i do jiných časů. To je základní jako kdyby princip, čemu věří právě tihleti vyznavači černých zrcadel, kteří existují dnes. Takže, abych to shrnul, máme tady nenulovou šanci, že nedaleko Vimperka nachází se jeden z největších pokladů aztécké říše. Je to hezké v tom a přiznám se, že tyhle ty záhady mám rád, které nemají zatím konec, kdy je skutečně na tom, jestli se z vás někdo do toho pustí, jsou cestičky, které vedou zatím do temnoty, která může být osvětlena a nějaké cíle tam jsou, které jsou dosažitelné reálně. A možná to zrcadlo skutečně buď nebo být v nějaké formě, kterou se dokážeme představit, ale existuje, kdo ví. Jo? Zatím se teda o zrcadlech, a to se dostávám už k úplnému závěru, dostávám akorát v umění, ať už se do nich koukal ten muž z Heidelbergu, ten pravěký napůl opice, napůl člověk těch 600 tisíc let před naším letopočtem, nebo je takhle vyobrazováno v různých starých obrazech starých mistrů. A to už se dostáváme ještě k mojí knížce, k té poslední věci, což jsem tady chtěl zmínit, že... Ano, to měl být závěrečný bod. Ještě než ten závěrečný bod předneseš, tak bych ti ještě chtěl nabídnout takovou jednu možnou souvislost. Říkal jsi tady, že podle jedné té aztécké pověsti se ten Montezuma setkal s ptákem, který měl to černé zrcadlo, a ten vrah v tom Vimperku se jmenoval Ptáček. A tak to mě nenapadlo. Tak kdo ví, možná to má souvislost. Tak ale, abych uvedl závěr,
Ty ses pustil do knížky, která, když už jsme tady zmiňovali všechny možné knížky, které k tomu lze přečíst, tak by bylo rozhodně spravedlivé upozornit naše ctěné publikum na to, že se něco chystá. Chystá se knížka, která tentokrát nebude literaturou faktu, ale nicméně jedný všechno, co jsme dneska zaslechli tady na besedě, plus mnohem více seriózních informací nebo informací z archivů, z kronik, zkrátka minulost popsaná do nejmenších detailů, ale je to román. Je to román o dvou hlavních hrdinech, chlapec a dívka, televizní reportér a jeho přítelkyně Dominik Vasov a Sonja Genly, kteří se vydávají z Londýna do Prahy a potom do jižních Čech a jdou, vydávají se po stopách toho černého zrcadla a snaží se ho skutečně objevit a nahlédnout do něj. O tom je ta knížka, ten román, má se jmenovat Roztříštěné zrcadlo. A bude na světě v... Má být na světě ve vydavatelství XYZ Albatros a měla by být letos v září. Takže člověk se zkuste podívat, když si v ní zaslechnete zmínku mrknout se. My teď máme pro vás, kdo už večery s badateli navštívil, tak ví, že pokud se chcete na něco zeptat, tak máme tady přibližně půl hodinu na vaše dotazy. Takže zajímá mě samotného, jestli jsme něco vynechali, nebo jestli se ještě dá něco říci. Já jestli můžu tak do toho vstoupit, říkal jsem si, kdo asi na tu besedu dneska přijde, tak možná to bude laik, anebo možná to budou odborníci, před kterými já tady budu klečet a říkat, to je japanolog, tomu já za stolik nerozumím. Ten ano, tady prosím, to tady padlo, Martin měl obavu, že přijde japanolog, tak prosím, první dotaz bude ode mě směrem do publika, je mezi vámi japanolog? Nikoho nevidím. Tak to jsem to mi uklidnil, děkuji. Tak, máte-li dotaz, prosím, přihlašte se. Přijde k vám pan Kubišta, který má třetí mikrofon, aby váš dotaz byl slyšet. Tam byla zmínka o honorázi, který vyplácel Oldřich z Rožmberka a myslím, že tam byla prostě jedna měna teda v tolarech a náhrdelník za 300 dukátů. Dá se to nějak poměřit? Dukáty versus tolary? Určitě dá, ale nechtějte to po mně, takhle z paměti to nevím, tuhle tu informaci, ale je to asi běžné v té době, že těch měn kolovalo vícero, nebyla jenom jedna, ale jak... No, tehdy ještě existovaly, jak jsem s překvapením zjistil, virtuální peníze, což byly takzvané rýnské, mimo jiné, a ono se to strašlivě složitě se to přepočítávalo mezi sebou a uvádělo se jednou to a jednou ono, takže dukáty, tolary, rýnské, florény a všechno možné. Zjistili jsme, respektive Laco Lahoda, když právě bádal v téhleté době a potřeboval zjistit, kolik stála Rudolfova štola, tak na to šel přes pivo, protože říkal, že pivo stojí vždycky tak jako přibližně stejně. A dospěl k údaje, že v našich penězích Rudolfova štola stála přibližně miliardu. Tak možná vás naše odpověď jako úplně neuspokojí v tom původním dotazu, ale aspoň nějaká omáčka kolem toho. Já teda jsem taky se pokoušel zjistit z té doby, jestli syn Rudolfa II., který tedy neblaze proslul tím krvavým posvícením, Jak byl drahý, já jsem na to šel přes Píseň kolo mlýnský za 4 rýnský, zjišťoval jsem, kolik dneska stojí kolo mlýnský a zjistil jsem, že Lacová metoda piva funguje, protože jsem se dostal k velmi podobným číslům, takže tyhle věci jako dají se použít, je to trošku neortodoxní, ale dvěma podobně praštěnými metodami jsme dospěli ke stejnému závěru, takže tolik tedy k prvnímu dotazu, můžeme přijít k dotazu druhému. Tolik teda Jarda Mareš a pokladnice moudrosti. Dobrý večer. Byla tam dána otázka, jak si představujete to, že ty černé zrcadla byly na různých částech světa a jak se to dostalo dohromady, no to jste neodpověděl. No, oni se dostali z té střední Ameriky pravděpodobně v podpalubí španělských Galeón do Španělska, kde byly
rozdávány potom těm aristokratům různým. Možná to byly i poslové, možná to byly i návštěvy, které přijížděly do Španělska a ty černá zrcadla, ta černá zrcadla jim byla předávána jako vzácné dary a tím pádem ona se dostala i na další dvory různě po světě a tím pádem byla třeba i v té Číně dneska k vidění. Jo? Čili tohle vidím jako docela reálnou možnost, jak ta zrcadla se dostala z té Střední Ameriky do Španělska, to byla prvotní cesta. A odsud možná do Londýna, nebo pokud ten korzár ukořistil nějaké to španělské zlato a ty kulturní předměty, možná v některé té lodi právě takové černé zrcadlo také bylo. Jak říkám, bylo jich pravděpodobně více, těch zrcadel. Čili je možné, že právě tímto způsobem se dostali i dál někam do světa. Tak, má někdo dotaz číslo 3? Vidím vzadu. Prosím, jenom opravdu vyčkejte na ten mikrofon, protože diváci, kteří si pustí toto video, které vzniká, by neslyšeli. Dobrý večer, já mám dotaz, protože jsem strašně zvědavá. A vy, badatelé, myslíte si, že třeba to černé zrcadlo by mohlo být i v Čechách? No, je to právě, o tom je ten dnešní večer, že existuje ta možnost, že možná ano, jo? A myslíte si, že třeba Rožumberkové v jejich nějakých záznamech, třeba, že by to tam nebylo uvedeno? No, je to uvedeno v Rožmberském archivu v Třeboni. Tam ty záznamy jsou, to předání. To předání. No. Ano, no to předání. No a co dál, že jo? Jako badáte? No, zkoušíme to, a jak slyšíte, tak to skončilo i, co jsme hledali s Jardou měsíční šachtu na Slovensku, tak většinou to vyzní tak nějak dostracená, má to otevřený konec, ano. Ale vím, že třeba Jarda Mareš už spoustu nebo několik záhad dotáhl do takového konce, který už... Prostě jsem to zničil, no. Hezký příběh. Jestli znáte studnu třeba příběh z Majora Zemana, tak... Ne, ale zmínil jsi měsíční šachtu, tam jsme ještě neřekli, věřím, své poslední slovo, protože zmiňoval jsi tady Miloše Jesenského, já mám takovou novinku, protože objevil se další možné vysvětlení, proč nebyla měsíční šachta nalezena. My jsme ji spolu hledali v Nízkých Tatrách, poblíž Královy holy a ten příběh té měsíční šachty má jednu nevýhodu. Vždycky, když se někde chytíte nějaké reálie, tak někde na druhé straně vám to jde šejdrem a nesedí to. Když si vezmete datum, nesedí vám místo. Když si vezmete místo, nesedí vám datum. Když najdete místo a datum, který sedí, nesedí počasí. Když dáte dohromady horko těžko tyhle tři věci, tak vám nesedí dění, nebyly tam zase tehdy třeba ty boje. Ale objevila se hypotéza, že tohle to nesedí kvůli tomu, že celé to vyprávění je slovní úloha, která ukazuje právě na základě těch čísel, které jsou v tom vyprávění obsaženy, tak že existuje klíč právě k rozluštění toho, kde ta měsíční šachta je. Miloš Jesenský mě vyzval, abych se na tomhletom projektu trošku jako podílel a tak bych chtěl říct, že tady možná, jak jsme u těch nenulových pravděpodobností, takže možná tady Martina přesvědčím k tomu, že by se taky zúčastnil toho experimentu, kde bychom zjistili, jestli tahle ta nejnovější hypotéza o tom, kde je měsíční šachta, jestli by nemohla být pravdivá, tímto tě tady neodvolatelně k téhleté věci zvu, i když vím, že když jsem ti o tom říkal, tak si k tomu byl trošičku skeptický. Jenom připomenu, měsíční šachta je takový zvláštní útvar, který vypadá jako velikánská místnost s pravidelně zakřivenými stěnami ve tvaru měsíce, proto se jí říká měsíční šachta, jako kdyby taková tělocvična pod zemí, ale ta tělocvična je někde pod pustými slovenskými horami. Přesná lokalizace není známa, to je právě to tajemství, ale je to uprostřed divoké přírody, jako kdyby výtvor buď lidí nebo nějaké mimozemské civilizace, jak říkají někteří ufologové, je to zvláštní. No a my jsme tady mluvili o tom, že existují různé aktuální novinky, hledá se stále, hledá se na různých místech. Miloš Jesenský umístuje třeba i pod takzvanou Babí horu. No a úplně, když se bavíme o těch nejaktuálnějších novinkách, pokud jste viděli film, který se jmenuje Toman, tak tam v tom filmu
je popsán transport Židů z Polska přes Českou republiku a ty židovské přesuny organizoval právník, který se jmenoval Antonín Horák. A to mi hned trklo, protože podle toho deníku se právě Antonín Horák jmenoval hlavní hrdina, který tu měsíční šachtu měl objevit a který napsal ten deník a kde ji vlastně popsal. Čili snažil jsem se tohle nějak pošťouchnout, ale vypadá to, že to je slepá ulička. Walter Pavliš, jinak největší expert na měsíční šachtu, to úplně schodil ze stolu, že Horáku byla v té době spousta. Mimochodem Antonín Horák byla také přezdívka Julia Fučíka, který žil v době okupace v Praze a měl tuhle přezdívku, nosil takový ten Fous a měl tohle to jméno. Čili asi to vypadá na další slepou uličku. Měsíční šachta stále žije, ale spíš teď tak jako dřímá. Já bych ještě můžu s dovolením k tomu zpátky k černému zrcadlu. Zkusil někdo jako teď v dnešní době, když je třeba v Číně, jako s ním jako manipulovat, myslíte? Přímo do něj kouknout a vidět něco, ano, zvláštního. Ano. A děkuju moc. Vzhledem k tomu, děkuji také za dotaz, vzhledem k tomu, že existuje přesný návod, jak se s ním má manipulovat, co se s ním má dělat, tak opravdu zbývá, a to jsme krůček od toho, to zkusit. Já myslím, že to přímo s tím černým zrcadlem třeba v Londýně ještě nikdo neskoušel. Pokud se někomu podaří to z té vitríny si vypůjčit a rozproudit tu energii, třeba to jde? Při nejbližší příležitosti se můžu zeptat ředitelství Londýnského muzea, zda by povolilo experiment s černým zrcadlem, ale nedával bych tomu moc velkou naději. Ono obvykle ti muzejníci bývají k těmto experimentům docela skeptičtí. Viděl jsem další dotaz, nebo máš ještě něco? Povídejte, prosím. Dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat, jestli v souvislosti třeba s Nostradámem a jeho předpověďmi budoucnosti teoreticky nemohl vlastně toto věštit z nějakého takového černého zrcadla, jak zmiňujete, a jestli třeba v nějakých dokumentech o těch jeho předpovědích, jestli se někdo zabýval, jestli tam je nějaká zmínka. Vidíte to? Tak tohle nevím. Ale je to zajímavá hypotéza. Napadlo mi v té souvislosti, pokud Nostradamus se díval a viděl, a mnohé se vyplnilo, i když je to diskutabilní, jak je to s tím Johnem Dee, který musel vidět svůj konec neblahý, jak umírá někde v Londýně chudý a s vykradeným domem a s nemocnou manželkou, jestli ho to nedeprimovalo už v mladém věku, když do toho zrcadla hleděl a viděl ten svůj těžký konec a jak dopadne špatně a tak dále. A jsme u Cimrmanů a u vizionáře, jako některé věci prostě možná dopředu vědět úplně nechcete. A nemůžete ani naznačovat, že jo? No. Děkuju. Tak, také děkujeme. Ještě vidím, minimálně dva dotazy jsou, vidíme vás. Co to zkusit aspoň s tím nouzovým, jak tam byl, já jsem to nestihl celé přečíst, ale ten návod na těch stránkách, tak to mi přišlo, že by se ho dalo celkem rozumně asi vyrobit. Co to zkusit aspoň s tím? Probovali jste? Ta skupina, ta pražská, údajně hledí do takových předmětů a není těžké je vyrobit. Jinak to tvrdil právě, nebo to tvrdí oni tak, že v podstatě k nahlížení do minulosti, přítomnosti a budoucnosti je možné použít jakoukoliv lesklou plochu. Že není důležité až zase tak důležité, aby to zrcadlo bylo černé a z určitého materiálu. Je to něco jako když, jestli jedete na tříkolce třeba do Chorvatska, tak je to fajn, dostanete se tam, ale lepší je třeba jet automobilem. Čili v podstatě i ta tříkolka splní tu funkci, ale ten automobil je na tom líp. Čili i to obyčejné zrcadlo prý se dá do něj koukat a vidět to, co ostatní nevidí. Jo? Já jsem si teď ještě vzpomněl. Ne. Sám jsem to neskoušel, ale mám kamarádku, která je ve skupině, jak jsme tady o ní mluvili, a která tyto věci zkouší. Ale jestli člověk má věřit nebo nemá, to je druhá věc. Já jsem si teďka ještě vzpomněl, možná dodám ještě jeden rozměr téhleté věci. Když o pár let později byl proces s Alžbětou Báthoryovou, respektive s ní proces nebyl, ona byla odsouzena hned, a byl proces s jejími pomocníky, tak údajně Ficko, jeden z těch jejich pohůnků, vypověděl, že paní, když mučila děvčata, tak se přitom dívala do jakési krabičky, ve které měla zrcadlo. Takže možná ještě souvislost, a je to tady. Že tyhle mystické
možná i alchymistické věci zasahovaly až právě i do těchto nechvalně známých oblastí. Takže možná to téma ještě o něco širší, než jak jsme ho tady dneska pojali. Se říká, možná to byla taky taková módnost v té době. Přece jenom renesance, to bylo takové vzkříšení těch starých nauk. Jo? A pokud se objevil nějaký renomovaný vědec, jakože John Dee renomovaný vědec byl a bádal s pomocí černého zrcadla, tak ostatní to chtěli zkoušet samozřejmě také. A bylo populární to dělat podobně jako on. Opičili se mnozí teda asi. No, zkoušeli to také. Tak zaznamenal jsem dotaz tady zcela, při vašem pohledu zcela vpravo, ale vůbec teď nevím, kde se pohybuje mikrofon. A už vidím, tak kratičké zdržení. Jenom prosím, berte tu moji poslední promluvu tak na 95%. Já si to tak nějak jako pozitivně myslím. Teď, jo, myslím, že tam právě bylo to, krabička tam byla určitě, ale myslím si, že tam bylo právě to zrcadlo. Tak teď jenom malinko, jenom trošičku spochybním, aby potom, až se pod tím videem objeví ty komentáře, že teda ty a celý špatně, tak já si to intenzivně, jsem o tom pozitivně přesvědčen. Tak, a dotaz? Tak, dobrý večer. Trošku jste mi to vyfoukli, protože můj dotaz směřoval, zda byste mohli rozvést nebo vysvětlit, na jakém principu mělo to zrcadlo vlastně fungovat. Pochopil jsem teda z těch posledních komentářů, že vlastně nejde o to zrcadlo, ale jde o jakési vnímání reality při pohledu do zrcadla, že se nemusí jednat nutně o ten obsidián nebo cokoliv dalšího. Já si teda vzpomínám, že kdysi dávno jsme dělali takový experiment, že i dokonce v našich pověstech nebo zvicích, že když se díváte do zrcadla o půlnoci, tuším někdy 30. dubna, ještě u toho máte zapalenou svíčku a ještě se u toho učešete, tak něco uvidíte, jo. Tak jak jsem to dopadlo? Neviděl, já neměl svíčka, měl jenom zapalovač, takže asi možná to bylo špatně provedený. Ale vracím se teda k té otázce, jestli to teda to? Princip toho zrcadla je takto. A tak má podotázka, nezapojíte umělou inteligenci do řešení? Děkuju. No, existuje přímo doslovný, to je skutečně vypsaný, co přesně se má říkat. Čili já to tady teda zkusím to tady přečíst. Nejprve je potřeba stlačit nas olpir, sloupy světla. Zdvihnout ruku nad hlavu, narýsovat do prostoru ve směru hodinových ručiček kruh a pronést třikrát znamení nebes, madrias. Třikrát. Hlas by měl vibrovat a rezonovat s okolím. Dále je potřeba se dotýkat různých částí svého těla a opakovat magická slova a stát se součástí nebeského proudění. Iat ehnp exarp bitom koma nanta kaosgo. No a potom se stanete součástí toho rotujícího proudu energie a vstoupíte do něj a vidíte a vnímáte, můžete měnit někde jinde, kde nejste v tu chvíli fyzicky a můžete vnímat to, co se děje někde jinde také. Alespoň tak se to tvrdí v tom webu Zřídlo, který vlastně přesný tenhle ten název, ten soupis vyhotovil. V téhleté souvislosti mě napadá, že jestli to neruší skleněná vitrína, tak by se to v tom londýnském muzeu jako ne, možná by vznikl materiál pro místní zpravodajství, kde možná by jako, já předpokládám, že tam po tom muzeu budou všude kamery a že si tohle, že si ta obsluha toho muzea, jako že si to jako vytočí, protože provádět něco takového před černým zrcadlem uprostřed muzea v Londýně si myslím, že by mohla být docela zajímavá událost. Možná by nebylo špatné, kdyby jsme vypravili autobus. Jak měli Beatlesáci tu desku o těch kouzelných cestách tím autobusem na neznámé místo, že bychom vypravili autobus České republiky na Čensu, kteří by tam přijeli, udělali půlkruh a zkoušeli tohleto. No, třeba by to šlo. Jo, ano, máme tady dokonce i majitele několika autobusů, jo, takže rovnou tady můžeme, když tak jako... Rovnou můžeme jako začít organizovat, jako když bys jako přeci jenom to považoval za hodné realizace. Já říkám, že neexistuje tak velká blbost, která by nestála za to aspoň zkusit. Tak já bych do toho šel. Zní to hezky, jinak možná až jako bizarně a nesmyslně na jednu stranu, ale jsou věci mezi nebem a zemí. Já se tady přiznám, já jsem celkem člověk, který dá na to, co je
psáno, to je dáno na vědecké základy a tak dál, ale dějí se mi i v mém životě věci, nad kterými jako nechápu, jak je to možné, jako kdyby to vidění člověk mýval někdy i sám. Jo? Šel jsem po městě, říkám si, neviděl jsem dlouho konkrétního spolužáka ze základní školy, frnk, na příštím přechodu pro chodce jsme šli proti sobě. Jo? Nebo sedím v pokoji a říkám si, už dlouho nemluvili o katastrofě raketoplánu Columbia, což bylo desítky let zpátky, a říkám si, teď o tom mluví v rádiu přece. Otevřel jsem dveře do kuchyně, tam hlasatelka dočetla větu, samozřejmě úplně mimo, a začal mluvit o té katastrofě. S přítelkyní se díváme na televizi a říkám, příští písnička bude od Michaela Jacksona. Ono to skončilo, začal hrát a zpívat Michael Jackson. A zdají se mi třeba takhle v noci melodie, doposud jako kdyby neznámé, které můžou být hity. Vždycky se zbudím, chlaplavým hlasem je naspívám a mám jich už 545 v archivu takhle. Říkám si, to jako kdyby člověk někde lapal z meziprostoru tyhle ty věci, že i když jsem jako člověk, který skutečně dá na vědu, na reálné základy všech věcí, ale jsou věci mezi nebem a zemí, které jsou ještě neprozkoumané. Nebojí se tě někdy tvá přítelkyně? Někdy ano. Já se trošku bát začínám teda. Zkoušel jsem to využít samozřejmě, jak máme sportku a sázení a tyhle věci, ale to nejde. To se stane tak třikrát do roka a nevíte předem kdy, ale jsou to tak bizarní věci, já nevím, odhalování nového vozu Formule 1. Tak jsem to měl puštěné bez zvuku a říkám si, tam je přece ta písnička, co ji tak znám, jo. Pustil jsem zvuk a ta písnička tam byla, jo, ta melodie. A potom zase naopak člověk se řekne, tak teď si vzpomenu, teď vím, jak to bude do budoucna a ono nic, jo. Ale potom přijde zase další taková bizarnost a člověka to přesvědčí o tom, že skutečně ten reálný svět je hezký kolem nás, všechno je to tady pěkně zařízené z toho materiálního pohledu, ale opravdu se dějí i věci, které zatím ještě nedokážeme pořádně vysvětlit. A to je moc dobře. Děkuji ti za to, že jsi mě přesvědčil o tom, jak nudný život vedu, když se mi tyhle věci vyhýbají. Máme ještě nějaký dotaz? Ano, tady hnedka z první řady, blížíme se pomalu k finále. Já jsem trošku teď přemýšlel o magických zrcadlech, černém zrcadlu. Tady je několik takových možných úvah a zamyšlení. Co toto magické zrcadlo je ve své podstatě? V podstatě asi existují dva typy. Oni to nejsou magické zrcadla, to může být cokoliv. To může být křišťálové lepky, to může být vůbec krystaly a cokoliv. Ty účinky, které vyvolávají, v jednom případě asi budou souviset s materiálem, aspoň v tom základu, a ty druhé jsou vlastně, je vytvořený nějaký materiál nebo povrch na těch zrcadlech. To jsou ty skleněné zrcadla, o kterých se mluví později, když to zrcadlo z toho britského muzea, to je čistý materiál. Ještě navíc mě překvapilo, že to není obsidián, takový ten s takovým tím stříbrným zrcadlením vevnitř, ale je to prostě ten obsidián takový jenom čistě černý. A je teda otázka, co to vyvolává vůbec, jako ten mechanismus toho, že něco v tom je vidět. Jestli to víc souvisí s tím materiálem, nebo to víc souvisí s celou tou magií vytvoření toho zrcadla a toho procesu, jak s ním zacházet potom. A ještě mi napadla jedna věc. Je taková malinko teď asi nepopulární, protože se týká Ruska, tam je jeden zajímavý materiál, šungit. On totiž trošku vypadá, jak ten obsidián, když se vybrousí, dokonce bývá i takový matnej a takový skleněný. To je materiál, který má taky velice zvláštní vlastnosti, pohlcuje určité energie a možná, že i tímhle směrem by se někdo v budoucnu mohl zabývat v souvislosti s těmi zrcadlama, jestli vlastně taky tam třeba nejsou nějaké takovéhle zrcadla, nebo jestli by nemohl vyvolávat takové zvláštní stavy. Protože znám lidi, kteří k tomu, aby viděli, jim stačí krystal. To říkal i ten John Dee, že pohlédl do zrcadla
A já jsem zřel, si napsal do deníku, a od té doby právě se začala ta jeho jako kdyby kariéra toho náhlížitele do zrcadla. Máte naprostou pravdu v tom, že možná nějaký ten materiál nám dopomůže k tomu, že budeme vidět něco, co doposud spatřeno nebylo. V podstatě svět kolem nás to jsou jenom rotující částice. Jo? I ta židle, co máme pod sebou, tak to je takový vířící shluk atomů. Čili ten materiální svět, jak ho vnímáme, se na něj dá nahlížet různými způsoby. A možná právě díky těmhletěm bizarním, ono vypadá šíleně, jo? Tyhle ty věci, zrcadla, černá, vyštecké koule, možná někdo nějakým způsobem nahlédl dál. A to bych chtěl právě tady taky říct, nepohlížet na lidi, kteří tohleto zkoušejí jako na úplné šarlatány, nechat si vždycky otevřená vrátka, je to dobře. I když je člověk materialista, i když je skeptik, tak mít ta dvířka otevřená, protože to je jediná možnost, jak se dostat dál. Pokud by člověk byl stále skeptikem, tak nikam dál se nedostane. Asi tak. Mimochodem, jestli můžu, třeba ten Edward Kelly, ten měl křišťálovou kouli přece taky, kterou používal, takže ještě mimo to zrcadlo. On jí měl i ten John Dee a dokonce ty koule, dvě koule byly v tom Londýnském muzeu a je to taková pikantní zajímavost, v roce 2000, tuším, že 20, jedna z těch koulí zmizela, někdo ji ukradl. Jo? Neukradl nic jiného, zrcadlo tam ku podivu zůstalo, ale koule zmizela, do dneška tam není a zůstala tam jenom jedna, ta jedna koule. Tak, asi ještě poslední dotaz můžeme. Dobrý večer, já z té vaší přednášky jsem získal dojem, že jediným zdrojem černých zrcadel je Střední Amerika. Je to správně? Černá zrcadla v podstatě ano. Je to ten obsidián, jako kdyby, který je sám o sobě černý. O tom japonském zrcadle nevíme nic. To je zahalené, toho nikdo nespatřil, nevíme, jak to vypadalo. Ta staroegyptská zrcadla ta byla údajně z mědi vyrobená, jo. Čili o černém zrcadle jako takovém se mluví skutečně v té Střední Americe nejvíce. A pak nemýlím-li se, hovořil jste i o piritu leštěným. Ano, to vlastně před těmi 3000 lety, řekněme 11 až 15 let před naším letopočtem, Olmékové vyráběli ta zrcadla z piritu. Dával se to tuším na nějakou desku, která vydržela. Většinou ten pirit zmizel a potom badatelé, archeologové si mysleli, že to byly štíty. Dlouhou dobu se pletly, jo? Byly různě barevně zdobené a tak dále, tam byl nějaký střapec prostředku a tak dále. Ale máte pravdu, že těch materiálů bylo vícero, že byla i železná ta zrcadla. Děkuju. Tak a já na závěr bych ještě rád některé poděkování a jedno pozvání. Za prvé děkuji Městské knihovně za to, že se nám tady stala už po druhé hostitelem. Za druhé děkuji vám, že jste dorazili v tak hojném počtu. Za třetí samozřejmě děkuji Martinovi, protože dorazil až ze Zlína a opět se vrací do Zlína, takže doufám, že dnešní záznam a dnešní beseda pomůže knížce, která vyjde. A zároveň bych vás chtěl pozvat na 19. března, kdy přijde badatel, spisovatel Aleš Česal a budeme probírat téma, které mě samotného velmi bytostně zajímá, protože je to jedna z těch věcí, které jsem nezbořil a je to případ největšího neúspěchu státní bezpečnosti, kdy 30 let marně pátrala po skutečném jméně muže, který se objevil odnikud a tvrdil o sobě, že se jmenuje Karel Novák. Cokoliv o sobě řekl a bylo to ověřitelné, ukázalo se jako nepravdivé. Oni ho 30 let střídavě pouštěli na svobodu a zase zavírali a nikdy nepřišli na to, kdo to byl. Aleš Česal má nějakou hypotézu, já mám teda taky ještě nějakou hypotézu, nevíme, jak to bylo, ale abych tady udělal ještě ten závěr ve tvém duchu, tak skončil si ve Vimperku a já mám pocit, že Aleš Česal se právě nedávno stal ředitelem muzea ve Vimperku. Takže to na ty souvislosti, možná budeš-li po černém zrcadle ještě trochu pátrat, tak bych Alešovi řekl, protože já rád propojuju lidi, kteří se potřebují a nevědí o sobě navzájem. Takže budu rád, moc. Pokud se nepletu v tom Vimperku, podobně jako doufám, že se nepletu v tom zrcadle u té Alžběty Bátoriové. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost.